Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Oktobra 2013 o 19:40 som si na internete otvoril českú tlač a kričal na mňa odtiaľ tento titulok. Bavič Petr Novotný prodelal mŕtvici. Kamarádi mu zachránili život. A pod tým informácia. Populárny bavič Petr Novotný v pondelí ráno na letišti Václava Havla pred odletem do USA prodelal mozkovú mŕtvici. Život mu zachránili kamarádi, kteří včas rozpoznali problém a zavolali pomoc. V kritickém stavu byl převezen na neurologické oddelenie Střešovické nemocnice, kde lékaři okamžite přistúpili k operácii. Podle nich herec prodelal mozkovou příhodu po ucpaní cévy a zúžení krčnice a k tomu se přidali další komplikace. Neveril som svojim očiam. Petr je už roky môj blízky kamarát. Nie, že by ma to, čo sa stalo, až tak veľmi prekvapilo. Petr Novotný žil tempo, ako keby jazdil po Prahe v aute Formuly 1 a počas jazdy by telefonom vybavoval zajazdy do celého sveta. Vysielal naživo rovno z kokpitu do troch rádií. Palubným počítačom by riadil cestovku, produkčnú firmu a predával nehnuteľnosti. A v tom aute by mal so sebou manželku, niekoľko detí, osvojeného chlapčeka a na pleciach by mu sedeli deti tých jeho detí. Dalo sa to čakať. Odáky časom Petrovi zavolal a on mi povedal: Borisi, zdá sa, že žijú. Ale kým tie slova vyslovil, trvalo mu to dosť dlho. Rok sa znova učil rozprávať, písať, vracal sa do formy. Odmietol všetky ponuky vrátiť sa k účinkovaniu. Prijal až moje pozvanie do Pálenice. Od tej chvíle zásahu bleskom Petr Novotný prvý raz pred mikrofonom. Petře, dlho som ťa nevidel, čo máš nové? Tak ja som mezi tým jednou málem prežil doopravdy, ako som úplne mrtel, ale naštiesi som to prežil ve zdraví. Nie, dúfam, ale taký u teba to není také výnimočné. Tak je pravda, že mi se zažil lecos, ale tohle bylo nejhorší. Ja vlastne poprvé za tú dobu, poprvé sám mluvím. Mm-hmm. Ja som ešte nikdy nemluvil. Měsíc, skoro rok. Vieš čo, ja som trikrát zažil, dvakrát som sa naozaj topil a raz som pri jednom blbnutí spadol zo schodov a tak som si udrel hlavu, že som upadol do komy. A viem dve veci, že umieranie je strašne únavy a druhá vec je, že sa ti trošku zmení pohľad na život. Áno, to je pravda, to je pravda. A to si prosím te dvakrát sa oskýš? Dvakrát som sa topil, raz ako decko a raz na Bondi Beach v Austrálii. A proč? Potom, vieš čo, so synom sme išli do mora a tam, kde sme nemali, mimo boji. A tie veľké oceánske vlny nás začali mlieť a zachránil nás jeden Švéd na surfe, ináč už mi to tak preplo, že som si hovoril, že prečo tí plavčíci nevypnú tie vlny, keď vidia, že mi robia zle. A už som políkal andeličky. Tak to už si říkal blbosti, áno, no, správne. Jaký si mal ty pocit, keď sa ti toto stalo na tom letisku? Prosím te, to je teda, už som sa na to niekoľkrát ptal, mne sa ti nestalo vôbec nic. Já dokonce, když jsem vyprávěl, všichni odjeli až do Ameriky. A já, který jsem vedl, jsem to neoprzal vůbec. Zůstal jsem tam stát a čekal jsem na mě dál. Všichni odjeli. Já tam zůstal, prohlížel jsem si na všecko, zažil jsem všechno, povídal jsem se nikomu, v první chvíli jsem nikomu nevadil ještě. Takhle hrozný. V tom letadle by si bol odletěl na jinou planetu, keby si nastupil. Ano, tam bych už, myslím, nezošel. Taký vážny problém je lakomec. Ten ukradne všetku tvoju pozornosť. Po tej mozgovej príhode moji dvaja výborní kamaráti vlastne žijú tomu návratu. Je ano. To strašne silné, že? Ja som sa z toho taky radoval. Ja som sa taky radoval, že som to všechno přežil ve zdraví a že mluvím dál. Že som tam nepsal celou polovinu těla a říkal som si, jestli pak ja začnu zase mluvit, ale to tělo naštěstí je v tom na to dobrý. Ja ťa mám veľmi rád a veľmi som sa zlakol a bál som sa. Hneď som ti aj volal,
ale z tvojho hlasu som pochopil, že to zvládneš. Jo. Ja som si všetko naštudoval. Ja viem, čo je varfarin, čo je pradaxa, čo je xarelto. Ale natrénovať sa to nedá. Pochopil si nejakú príčinu, prečo sa to stalo? Človeče, ne. Ne. Proste to bolo... To se prostě stalo. Já jsem si nemyslel ani, mně se nic ani dokonce předtím nestalo, nějaký varování pravidelně, nic. Ale mně ani potom se nic nestalo, to je takový zvláštní. Tam se všichni válili, padali, omdleli, já nic. Mě přijde, a on já jsem si s každým vyprávěl, povídal, já dokonce jsem si doteď myslel, že jsem byl plně normální. Petře, my se poznáme také roky a celý ten čas paralelně bojujeme s nadváhou. Mňa sa můj syn spýtal, kedy sa ti to stalo? Lebo mám fotky, keď ešte normálne tie košielky mi visia tak a potom už mám také, kde mám čierne trička a tak. Mne sa to stalo pri jednom programe s Lenkou Kořínkovou, kde Lenka povedala, že ona ma naučí, jak si udržať váhu a že to poviem verejne. Ja som verejne povedal, ja budem podľa Lenky Kořínkovej sa stravovať. Jirko Adamec, náš spoločný kamarát, hovorí strižni. Boris, teď máš poslední šanci. Mám to vystrihnúť. Ja som povedal, vystrihni, žerem ďalej. Ano, a tam som nad tým stratil kontrolu. Ale jaké diety si absolvoval? Lebo ty si na to majster. Čiže všechno. To je opravdu dobrá otázka, hele. Ja som vypral úplne všechno. V Americe, co se u nás. Ja vyskyšel všechno. Na tohle som jel, kdy si napsal. To je pravda. Poviem ti, že na Slovensku jeden fantastický chlapík, ktorý je šéf železiarni v Podbrezovej, Vlado Sotak, a on objavil tú dietu, kde ješ len z takých sáčkov, také nejaké prášky, ktoré sa zamiešajú do vody, a schudol na tom 40 kg. A ponúkol mi to a ja som na tom zhodil 17. A on mi volal, tak čo? A ja som povedal... Pán riaditeľ, a kde je šťastie? Přesne, čoveče. Přesne, ja som nepochopil, proč? Proč, dokud vydržíš a nejak je to príjemný, tak to vydržím, ale než to není ono. Mne to najednou nebaví. Ja už som toho tolik v živote už nevydržel ešte, tak veselý. Aspoň sa dobře najíst. Ale boli časy, keď si vážne znižil tú hmotnosť. Čo fungovalo? No, ja som opravdu hubnul hodne. Ja som miel vlastne... Jsem zhubil 40. Ty si zhodil najmenej troch Novotných. No, ale já jsem to už pak nevracel, jo? Akorát si to nikdo nevšim, že jsem tolik zhubnul. Čili je to ještě pořád málo. Mm-hmm. Bohužel, no a to já už nemůžu. Víš, čo je jediná pravda o snižování váhy? Moja manželka a tvoja manželka mají okolo 50 kg. Jediný způsob, jak zostať štíhlý, je vydať sa za 130-kilového chlapa. Ale takého mi ťažko zoženieme. Přesne, přesne. To máš naprostou pravdu. Tvoj a môj život zmenil režisér Jiří Adamec. Mňa tak veľa naučil, ako málo kto na svete. On začal režirovať tie moje programy Gala Borisa Filana a ja som zistil, že konečne je človek, ktorého chcem rešpektovať. Ano, jak to... začala vaša spolupráca s Jirkom Adamcom? Mne on taky naučil. Ja som sa naučil taky hodne do tý doby, ale byly to všechno takové věci, které nebyly nějak zajímavé. Ale on poprvé mi opravdu naučil hodně. Opravdu hodně. On přesně věděl, co já potřebuju. Diskutoval a hádal se, ale ten vyhrával vždycky na mě. Ale bol to ten štart tej tvojej hviezdnej kariéry, ano, Baviča? Určite. Bolo to s ním? Určite on, áno. Lebo ty si v jednej chvíli z jedného veľmi premyšľavého, inteligentného redaktora a asi konferansiera sa stal najväčšou superhviezdou v českej zábave. Protože sa tiež niekto vymyslel, ja to opravdu nebyl, jo? Že ja budu sám taky bavit lidi. To bys nevěřil? Ja sice vyprávím, vyprávial som kde co, a já jsem vybíral pořád jiným lidem. Mm-hmm. A najednou oni mě vychučil, abych mluvil já sám. A já jsem se ale opravdu bál, to nebylo žádný. Já jsem říkal, to nedopadne dobře. Tak jsem si pozval pár dobrých, ale opravdu dobrých kamarádů se mnou, kteří byli se mnou. Aby nás tam bylo víc. Já jsem se sám bavil sám. Ale bol to skok?
Byl to v podstate, ja som hned jediný deň za dva dny. Tá popularita ťa zavalila ako lavina? Šlo ano, pretože najednou som si uvedomil, že ono to pude. Ty si 5-krát vyhral to, ty to bolo? Áno, áno. No, to je niečo proste nepredstaviteľné, možno, že to Jiřinka Bohdalová tak ešte urobila, ale proste ty si bol na tých obrazovkách vlastne stále každá veľká zábava mala teba v centre. Ty si vtedy hovoril, že ti hovoria, že Viečík, na rozdiel od Menšika. Áno, áno. Jak na to spomínaš? Ty, to byly velice hezký časy, to byly velice hezký časy. Akurát samozřejmě, já jsem to hodně vypísával, svýho vlastního vyprávěl. A jednoho dne už nebylo co. Toto mi Jirko Adamec hovoril. Bacha, Borisi, ještě máš ten kufr plnej. Ano, a já jsem jenom už nemohol. A vytahuješ toho moc a jedného dne zjistíš, že ten kufr už je polovný. Ale mne to nevadilo, ja som viedel, že ako, když jedu, tak jedu, jo, ja som, ale proste bylo to už víc, ja už som najednou potreboval rok anebo dva něco vymyslet, zažít, něco opravdu zažil, co je vtipný, ja už som všechno řekl. Petře, ja som ťa v tých časoch najväčšej slávy pozorne sledoval. Tešil som sa, že sa ti darí, ale aj som sa o teba bál. Robil si strašne veľa. Já právě myslím, že já jsem totiž neuměl odpočívat nikdy vlastně. Byla to tvoja identita? Asi jo, já jsem totiž nenašel, mě to všechno baví. A já to musím pořád dělat. Já nemám rád peniaze, ale rád jich mám. Jsou peniaze součást tvojej pohonné hmoty? No taky samozřejmě, že ano, člověk to přece úplně zadarmo dělat nemůže. Ale zase tolik, kolik jsem vydělával, jsem jít nemusel. Jo? Mě to strašně bavilo. Ty si fantastický organizátor. Ty vieš uviesť do pohybu veľké skupiny ľudí. Vieš naplánovať veci v Amerike, na Havaji. Nikdy si mi nepovedal, po kom si taký dobrý? Po otcovi, po maminke, po babičke? Ja myslím, že teda moji rodiče byli opravdu oba velice takoví. Byli takoví, byli opravdu dobrí. Oni to umieli. Babička, babička ne, babičky ne. To byli takový spíš malizy. Mm-hmm. Jo, ty si niečo vyprávili. Ale babička ma obie to ďali. Ja som začal cestovať, aby som vyzval na súboj svoje neschopnosti. O mňa sa starali 4 tety, babičky a tak som si chcel dokázať, že obstojím aj sám. Nebola to zvedavosť, bol to súboj samého so sebou. Prečo ty si začal tak vášnivo cestovať? Prosím ťa, u nás to bolo podobne ako pro tebe. My sme nemieli možnosť normálne jezdiť, jo. Čili pro mě cokoliv se podařilo, že tam dostat a něco jenom promluvit o mě, tak jsem byl šťastný, že vůbec můžu. Dneska si to nikdo už neuvědomuje, že my si můžeme kam chceme jet. My jsme nemohli jet nikam. A když se mi přesto povedlo někam odjet, že jsem prostě měl něco vymyslet, že jsem to vymyslel, jak říkám, docelo, do všechno, od začátku až do konce, tak pak jsem byl taky šťastný, si to mohl hrát. Petře, víš, kdy já jsem mal pocit dalšího takého hlbokého kamarátstva, keď mi zazvonil telefon a ty si mi volal a hovoril si, Boris, si stojím na misu dobré nádeje. Ale to bolo, tak som to zdieľal s tebou. Tam som cítil, ako sú tie naše energie prelnuté. Áno, tam som opravdu chcel hrozne. Kedy si bol naozaj taký spokojný, keď si to dokázal na tých cestách? No prosím tě, mne sa tam zdelabilo vždycky, když som ho odjel niekam. Ale nejaký taký výkon. Ja som napríklad bol v Japonsku, na Hokkaido, na mieste, ktoré sa volá Shiretoko. To je v náreči Ainov koniec sveta. Áno, áno, áno. Tam, keď som bol, tak som mal zimomriavky a slzy v očiach. Že som ja to takovýhle mám určite v Americe, když som bol poprvé třeba sám, co si pamatuju, první dny, první měsíce, první dny se objevoval. A tohle to, co jsem ti kdysi psal, nejenom tobě, taky má 5-6 lidem, ale moc ne, jsem tohle napsal, tak to byla velká síla. Ty si nikdy nemal problém s alkoholom v branži, kde na to ľudia umírali. Čo bola tvoja vášeň? Čo bola tvoja droga? Prosím, ono to je možná tím, že já neumím pít, protože mi to nechutná. Mě nepije. Ty napije. Máš šťastie. Mám veľký štěstí, jo. Ale niektorým to nechutnalo a dokázali sa prínuť. To sú veľci frajeři. Disciplinovaní alkoholici. Áno, áno. Ja proste, ja rád jím, opravdu dobře jím, to je složitý u mne, přestat, nedělat něco brát, ale jí to na štěstí, tohle jsem neschytal. Ale čo je fantastické, to ja obdivujem, že
to, čo ty si dokázal, dokáže málo kto. Byť triezvý a cítiť sa, jak keby si mal vypité. Ale to je možná na tom hodne s jídlem. Tam ja som zažil hodne. Situácia s pitím sa v našej branži na Slovensku zmenila. Nová generácia zabavačov sú takí polystyrenovi, že nerobia tú zábavu od Boha, ale sa do toho nútia. Jakí sú noví dobrí zabavači v Čechách? No prosím ťa, ono teda u mne připadají ti, co byli tenkrát. Ti sú pořád ešte dobrí. A úplne noví takový nenascházím. Nevyskočili, jo? Že? Ne, ale zase si říkám, všichni to říkají, možná je to tak vždycky s náma, že prostě my jsme všichni na tom stejně. Že po nás před náma byli jiní a ty si taky říkaj, že my už nejsme, co jsme bývali. Já jsem tě mal zaradeného tam, ako som mal, dajme tomu, aj Štercla, aj Holcmana, že aj keď som tvoje historky poznal, a čím viac som ich poznal, tým viac som sa tešil na niektoré pasáže. Keď si rozprával tú historku, ako si sa raz vkrádal do izby, kde deti spali a mal si pocit, že ich zobudíš a si sa tam kymácal na tej jednej nohe, to by som dokázal počúvať stokrát. Vidíš to? A ja to neviem. Ty to sa už zapomnel. A keď sám seba počuješ, bavíš sa na tom? Niekdy jo, niekdy ne, ono záleží. Jo. Pokud to je opravdu ode mne připravený, jak říkám, tak to zase tolikrát se zase napíšu. Ale pokud se napíšu něco nový, co jsem sám vymyslel naraz na místě, to se pobavím dobře. Petře, keď sa ti to stalo na tom letisku, keď bola ta mozgová príhoda, bol si vystavený tlaku bulváru a chránil ťa tvoj syn, ktorý je jeho stelesnením. Hmm. My sme boli spolu na dovolenke. Tvoja rodina, jaké by bola moja. Jak sa majú tvoje deti? Všichni sa dají naštěstí dobře. Dobře sa dají všichni dobře. Musím říct, všichni pracují a pracují dobře. Lenka? Tam má 3 deti. Synek Pavel je šéfem. To vieme. Čo šéfa taky píše, pracuje, vymýšlí pořád. A malá Sonička? A Sonia studuje. Ako sa zmenil tvoj život tou príhodou? No tak člověče, mně ti přišlo, že ani tolik ne, já jsem o tom márně se snažil o tom něco napsat veselého, něco vypíšu pěknýho a nakonec jsem vůbec rád, že aspoň mluvím z té doby. Pač počátku vypadalo velmi divně, ale musím na sebe sám říct, že jsem stále veselý, ti musím říct. To je taková zajímavost, já jsem nikdy jim nestačil ani špatný, cokoliv, oni se mi ptali, já jsem říkal ne. Furt jsem se smál. Jak dopadly ty vaše projekty, co jsi mal s Ringo Čechom? Tajsko, Patagonia, filmy? My jsme všechno ukončili. Co jsme měli, jsme s nima udělali. Teď chystáme druhý číslo a teď chystáme nový. Petře, ty vlastně startuješ další etapu svojho života. Co je na tom také silné? Teď teprve začínám, doslova začínám, ty jsi první, který mu zkouším mluvit, protože já měl hodně, se musím sepsat na hodně lidí a bál jsem se někoho, tebe jsem první. Ne, lebo so mnou můžeš být beztrestný upřímný. Ano, já jsem se někdy někomu přišel vypravit a pak mu ukáže, že nic nenapíšu. Tak jsem se obál, tak ty jsi byl první, kterým jsem si zkoušel. Já takhle začínám teprve, já příští týden, vlastně tento týden už, budu zase poprvé psát sám. Petře, my jsme se stretli v Bratislave, sadli jsme si v kaviarni Tatra a 4 hodiny jsme sa v kuse rozprávali. To bolo prvé stretnutie. Ja keby sme chceli dohnať tie roky, čo sme na to stretnutie čakali. V čom sme sa zhodli, to bola láska k jedlu a k váreniu. Přesne. Přesne. A to mi vydrží dlouho. Teda. To vydržím dlouho. Dokonce dokážu ani mluvit nic, ale jít si něco dobrého s nima napsat, udělat si pár poznámků. To bude fungovat vždycky. To je dobrý. Váříš dobře? Já jsem zas tak dobře, jak vyprávím, nejsem, jo. Já jsem vytvořil určitý dojem, pravděpodobně, že jsem to hodně napsal v životě a tak. Ale já zase tolik ne, já píšu jako dobře, napíšu, co je zapotřebí, abych se tím psal, to bych si trouf. Keď si mal program v bratislavskej televízii, tak chcela dramaturgička, aby sme v ňom vystúpili spolu. Ja nemám moc rád tie varenia, ale vtedy som navrhol, že tam pôjdeme v tých modrých nemocničných plášťoch, budeme ich mať opásané fáčom a že spolu uvaríme také nemocničné menu.
polievku z prášku, takú drevenú sviečkovú a trošku nastruhanej mrkvy, ale nikdy k tomu neprišlo. Ale povedz mi, čo je z toho jedla taká tvoja najväčšia rozkoš? Ja som teraz objavil vietnamskú kuchyňu. A tá mi robí veľkú radosť. Nie taký, najmä nie tá polievka pho bo. A potom robíš pho bo doma? Áno, udelám. No jasne. A jak dlho hovoríš? Podívej sa, ono to není tak dlho, jak bych měl správne, jo. To jestli sa nepletu, ty to ďaláš jak dlho podľa tebe? Ja chodím k jednému Vietnamcovi, ktorý je vyštudovaný novinár a básnik. A ten to dělá? A 8 hodín. No, tak to zase ja tolik ne. Toľko nevydržíme, že? No, my už som jednou to dělal, ale 4 hodiny je taky dost a funguje to perfektne. Dobre, ale ty si o tom aj písal knihy, ty sa v tom naozaj vyznáš. Napsal hodne, no, přesně, keď som to počítal, skoro 30, no. Kto sú podľa teba reálne dobrí kuchári, okrem našich mám a babičiek? Lebo tu vystupuje obrovské množstvo ľudí, ktorí... Ja to mám opravdu tak, že niekoho špatne snáším, přestože je slavný určite a tak. A naopak je tu niekto třeba z našich, ten, vidíš, ja vždycky mluvíc a vodce... Polrech? Áno, toho mám rád. Ten je dobrý aj po hereckej stránke, lebo on má svoj štýl. Áno, a ja to dobře. A vieš, čo je? On je srdcaš. Přesne. To je dôležité. Čím si. Lebo... Pýtali sa ma na nejaké recepty. A ja som im hovoril, no, tak napríklad grenatýr máš, tak to musíte ísť na trh a kúpiť tie správne zemiaky. Potom musíte urobiť cesto s veľkým žltkom vajíčko, aby bolo tvrdé. Slaninku oravskú, papriku z Maďarska, ale hlavne, a to nezabudnite, musíte do toho dať srdce. No jasne. A to je alfa omega toho. Přesně. Já jsem hodně moc toho udělal, když, jak znova říkám, já tak dobrý nejsem, jak vypadám, jo. To myslím, že to ne, že to bych jako neměl vyprávět o tom, jak já kvalitovně vyprávám. Ale bavím to rád. Nechápem, kde si bral ten čas, ale robil si ešte balonové létání. A to si mi slúbil, že poletíme spolu a nejak sme to nestihli. Tohle dokážeme kdykoľvek. To stačí jenom opravdu si zavolať. A čo ťa na tom tak očarilo? To, že to tak tichučko letí a že si pán vzduchu... Ja som to teď naučil sám, ako už démon. Ako přirozeně, už ako teď už pracujú, ako mám už... A je taký sám balón, ktorý nás dvoch unesie? Bez problém. Fakt? Áno. Volá sa Zeppelin? A keď pôjdeme my dvaja, lebo tam už sa do toho koša tretí nevojí. Ne, pojede tretí s náma, ten úplne nejlepší. Ten bude s náma, nemusíme nejmenší. Vedia, co chceme, bude to řídit, vedia všechno, on bude s náma tam vždycky. Nemusí byť nejlepší, stačí, když bude nejmenší. Když to musím zapsat, tohle je něco, co ti dlužím. Tak, to musíme zvládnout. To si musíme napsat přesně. Tam přijedeš a tam pojedeme. Abys viděl celý od začátku až do konce, jak to vypadá. To je úžasná věc, já to miluju hrozně. Ty jsi král Kréty. No jo, to je moje místo, opravdu. Chodíš tam aj teraz? Letos jsem poprvé nemohl, poprvé. A tak mi to chybí, že už se nemůžu dočkat, až tam zase pojedu. Někdy dvakrát, třikrát jedu. Nemáš v sebe trošku pocit, že ty jsi původom taky ten řek? Já si to vždycky myslím, já jsem nic takového po sobě nenašel, ale nic lepšího neznám na celém světě. Není si ty náhodou ten Petr Zorba? Já jsem něco takového tam mohl být, já jsem tolikrát se snažil, nic takového jsem nenašel. Já tam opravdu, tam já můžu, tam já jenom přejedu, to je otázka 20 minut a 2-3 hodiny a jsem už tam. Já se změním za několik minut, jako úplně jinýho člověka. Zažil jsem to. S naším kamarádom, režisérom Jirkom Adamcom som ochotný vyrábať akýkoľvek program. Ale s tebou som ochotný kamkoľvek na svete cestovať. Určite pojedeme. Teď som sa rozhodol, že zase brzo. Ďakujem, že si prišiel do štúdia. Díky, ahoj.